Takhle musím říct, že posledních řádově 6-7 let se snažíme prokázat a ověřovat funkčnost a účinnost Somavedicu. To přesně, na co se ptáte, je asi nejlépe ukázáno v poslední studii na Krajské zdravotní nemocnici v Ústí nad Labem, kde klienti měli k dispozici 10 funkčních Somavedicků a 10 opravdu lampiček, jenom s placebo efektem. A po vlastně doby 1 měsíce, kdy je měli k dispozici, tak opravdu u lidí, kteří měli k dispozici funkční Somavedic, tak došlo k zastavení, ke zpomalení, dokonce myslím v jednom případě ke zlepšení otoku sítnice. U těch případů, který měli placebo efekt, opravdu jenom lampičku, docházelo k další progresi toho nemocnění, čili jako jasný prokazatelný důkaz.